Tam to černé. Z to se ještě vyrábí ty černé postavy. Takže čau, dnes lidi, tady já bych vás vítala u dalšího videa ze hry. Asi ahoj, sousede Alfa 4. Takže tady vidíme, že tam sedí soused. Hezky si to tam proběď! Sousede jeden. A počílim ti dům. Cože? Fuj, on dokáže jít až sem? Skoro? Počkej. Jde od mého baráku pryč. Dělej, hezky si to tady prošmejdi. Teď ti dostaneš šmek mašince. Teď mi u souseda. Hezky si to tam propreš. No. Hezky si to tam uklid. Třílečka. Čau. Co si ti líbí? Vystoupit. Či budu vystoupit? Jo, tady. Tak. Tady já potřebuju vystoupit. Teďka půjdu na koleje, počkej. Tak. Ještě sísí. Tak. Teďka půjdu. A já teďka odsedu dešník a skok. Skoč! Yeah. Já slyším souseda! Já jsem se lekla! My se neotáčíme, to se otáčí ta obloha s tím sluncem. A teďka koukněte se dolů. Víte, o půl kilometru je to větší veška. A my teďka sletíme dolů. Rychlost je to, když sletíte takhle rychle dolů, tak koukně se to sami. Tam to černé. Z toho se ještě vyrábí ty černé postavy. Takže kvůli tomu je. Tomu je, že tyhle částičky, vidíte tuhle černou krásku, tak oni se pak zapojí do země. A jak budem vidět sousedův barák, no z té výšky to není tak vidět, tak to přináší k tomu sousedovi. Takže tohle je to poslední částka, ještě vidíte tuhle částku, jak to přichází k celému městu. A koukněte, jak je teďka to město černé. Takže to přináší. Tohle z výšky se nám chtěla ještě ukázat. My teďka najdeme sousedův barák. A teďka, když jako sletíme dolů, tak vidíte, že ta voda je zase modrá. Modrá, ale ty stromy nejsou modré. Vidíte tohle? A z toho takhle vidíte celé město. Ale nevidíme sousedův barák. Tak najdu půl kilometru, vidíte sousedův barák. Tadyhle. Ale náš barák tolik nevidíme. Protože náš barák je o půl kilometru menší. Ale přesto máme hezký barák. Vidíte? Takže tohle je o půl kilometru menší barák. Pomalý jdeme rychlost. Vidíte?
Takže náš barák je o hodně menší než sousedův barák. A ještě jsem vám chtěla něco ukázat. Tohle jsou moje postavičky z bylin. Zlatý, tenhle má korunku. Tenhle má takovou zelenou čepičku. Tohle je fialový. To vidíte. Tohle jsou postavičky z bylin. Tenhle má květinku. Tenhle má brajličky. Nakonec poslední. Tadle vypadá, že má modré vrásky, jako štrlístek má na hlavě, takovou žlutou šipičku, takovou taštičku. Tadle jsou všechny postavičky z Billy, které jsem já nazbírala. Jsou něho kerne krása. I mně se líbí. A tohle je kamera. A s ní funguje. To je nějaký. V jeho těm se dá i otevřít. To určitě ani vy nevíte. O. Ten u nás dá i odtříst pohokem. Víte, a u nás se dá i pohokem odtříst. Si vás natáčím na kameře. Tady na tý. Pokud tohle myslíte, takže je to pro mě skvěle fajn. A ještě co jsem vám chtěla ukázat, tak to je poslední z našeho videlka. Protože, počkej, protože to je ještě hrozně moc naléčavý. Vám řeknu, jak se jmenuju. Ty šmolíci, Elant, teda Point, Král Cere, Ben, Šmolinka, protože to se změnila, Bendint, Květinant. Takže tohle je z dnešního videa asi všechno. A tohle je poslední z našeho videa, takže já se s vámi loučím. Je to poslední, že se s vámi loučím. Takže tohle byl Elint, Šmoulent, Šmoulinka teda, Král CD, Berint, Hendint, teda Flowertent, a šňapíček. A tohle je z našeho videa určitě vše. A já se s vámi loučím. Takže pokud mě neodbíráte, zanechte like a dejte komentář a já se s vámi loučím. Takže pokud mě neodbíráte, zanechte like, dejte odběr a já se s vámi loučím. Tak pa, pa.